Takže ocenění za koleje mám. Podívám se na něj. Ha, strašný. Nejstrašnější ze všech. Tak, co je tohle? No jasně, obě všechny biomy. Hoď diamanty jinému hráči. Jo, tady už jsem byl. Vytvoř Vojtra. Vitra. To vím, jak se dělá. To teda vím. Potřebuji tyhle ty, postavit toho strašáka, nasadit mu tři hlavy a pak chcípnout. To bych uměl. To znamená, že musím do pekla. Tam musím získat hlavy. Co jsem chtěl. Asi si to vemu. Jsem chtěl něco úplně jiného a teď chci taky něco úplně jiného. Tohle chci vrátit. Dřevo, to tam snad moc potřebovat nebudu. Dobrý. Tohle co? Blok železa. Ten můžu rozebrat, ne? Proč mi tady takhle... jak to vůbec vypadá, když to někam položím? Tohle se vrátím a tohle si můžu všechno nechat, tohle zahodím, ale já se najím. A musím mečisko, pak si vemu krumpisko. Si vyrobím, proč to dělám takhle blbě. Kde mám ty klacky tady? Tak. A vodu nepotřebuju. No ale teoreticky bych si mohl vyrobit ten lektvar proti hoření, jenže já ho neumím, takže si ho nevyrobím. No, co je tohle? Sníh. To mi asi bude stačit, tohle všechno. Jo, už vím, co potřebuji, brnění. Diamantový si nebudu dělat, to je zase škoda. Takže hlavu. Boty, to je vozejk, takhle se boty nedělají, takhle se dělají. Co ještě nemám? Břicho. Co? Jo. Tak. To už je lepší. Teď se tam můžu vydat. Ale mohl bych si vzít ještě další lahvičky. Kam jsem je dál? Jsem měl předtím tři a že bych je dával sem, to si teda nepamatuju. A ještě nějaký jídlo. To je ale moc, to jenom takhle vyměním. Syrový kůře to nechci. To jich mohu dát tady zatím vypálit. Tak, tak si ho zbavím, že ho sežeru. Tak, a teďka můj hlavní úkol je sehnat tři hlavy. A na to se vyspím.